Je tady ještě někdo? Tak, já zkusím ještě teda rychle se podívat na ty donaty, ale je to fakt hrozně divný teda, jako proč to nejede. Fakt netuším. Tak, donation go. Ne, furt ne. Prostě ty donationy jsou fakt nějaký úplně divný. To je fakt divný. Ale už to tady jede, už to tady mám, ale nevím. Je to furt 105 teda korun, takže je to furt správně, takže tam klidně nechám, ale... Trvá to docela dlouho, než se to naběhne, takže... Nevím prostě, je to nějaký fakt zvláštní, nevím proč to takhle blbne. Každopádně jsem zase zpátky, takže mi napište, co teď bychom mohli kutit. S tím, že ještě není teda konec streamu, takže ještě nebudeme rozdávat hry, budeme rozdávat až úplně na konci. Tak, ale koukám, že to jede dobře, víceméně teda jako... Dobrý, takže asi tak. Ale jede to, takže jsem spokojený. Aspoň teda nějak. Tak, tohle tady mám tady víceméně všecko oblúby, tady díky za follow, ještě když jsem tady teda nebyl. Takže dáme si hard, nebo dáme si greeda a vezmeme si jedáše, aby to bylo trošku jednodušší. A hlavně, abych měl pocit, že vyhraju. Tak, co to máme tady? Hele, stemsely, výborně, health up, to je superová věc, to my potřebujeme. Co tady máme všechno dál? Jsou tady nějaké věci. A to nevadí. Knížka a pokračujeme. Ježiš, co tady tyhle dělají zas? Tak. Ale zemřít by mohli, jo? Povedlo se pěkně. Mouchy na jednu ránu. To je základ. Tyhle jsou na 2. Ale občas z nich jsou ještě další panduláci, takže... Ještě budeme chvíli zabíjet. Zase, Tak, a je to. Už tady mám jenom bombičky a teď to tady někdo schytá. Oni, já ne. Výjimečně jsem to nedostal já za to ráno. Tak, co my jsme se tady mohli koupit? Klíč určitě. Bombička tam je, není tam bombička. To je škoda. Co máme tady? Ježišimaria. Ne, to nechce ekoliku. To je, když se mě někdo dotkne, tak vyhodím bobek, což takový zvláštní, no. Tak, zase pin. Ale dostává dobře ťavky, takže spokojenost. Tak, Larry. Tohle už je taková víceméně klasika, to je tam skoro vždycky, tam jsou tyhle ty dva. Samozřejmě může tam být Hond. Může tam být víceméně jakoby kdokoliv. Co je podle nich ten jednodušší boss teda, což já absolutně nechápu, jak můžu na Honta jako jednoduššího. Ale prostě nějakým to funguje, jak já v tom nechám. Hele. Tak základ je zabít lastku. Pak to bude až gemy nějaká. Tak, super. Ono je lepší zabít nejdřív toho malýho teda, ale... Protože on pak lítá úplně jak zběsilej a občas si ho boostnu i proti sobě. Tak dobrý, povedlo se to, máme tady ďábelskou, jdeme tam, šup. Sestřička, ne, děkuji, nechci. A já ani nevím, jestli tam něco chci vůbec. Terinka 14, díky za follow, je to super, moc krát děkuji. Tam máme tady jedno celé srdce, takže ho tady zkusíme rovnou udat u blbečka. A
karta. Strength. No už je další damage, proč ne? To jsi byl rychle soudím. Jo, byl. Byl jsem s ním rychle. Docela spěchali domů, protože je tam kosa jako blázené, mu se zima moc nelíbí, asi stejně jako mě. Takže asi tak. Tak, co my tady máme? Vezmeme si rovnou klíč, asi nemá smysl moc to tady zdržovat. Aha, pozor, takže my si vezmeme pay to play. To se nám furt vyplatí. Tak, 99 bombiček a nebo sad onion. Vezmeme si bombičky a health up. Bombičky jsou pro mě hrozně důležitý, hlavně kvůli tajným, ale zároveň i kvůli tomu bychom mohli měnit předměty. Jsem říkal asi za 20, já jsem neřekl, že přímo 20, já jsem řekl asi. Schválně, co se stane, když tady dám bombu? Haha, věci. Máme tam když tak ještě srdíčko. Tak, máme 17 peněz. Můžu se jí podívat do obchodu. Speedball je pěkná věc, přemýšlím o ní, asi si ji vezmu. Vezmu si speedball. Oh, 2 bombičky, chujky. Tak. Teď tohle můžeme taky rozbít. Swallow penny, asi nebudeme ho chtít, i když nemáme nic jiného vlastně, takže si ho vezmeme. Když nás někdo trefí, tak dostaneme penízek a jdeme zabíjet. Říkal jsem 15 až 20, mimochodem. Což jsem dodržel. Tak, bombičky, skovat. Já se hlavně musím skovat. Aha, tamhle dole jsou. Jej. Dobrý. Jsme na správné straně. Už můžeme zabít. Dobrý. Dobrý. Tak to ještě celkem jako šlo. Už mě to osobně překvapilo, že to bylo celkem v pohodě. Vezmeme si určitě Blood Clot. Damage, range up. A tady asi teda nic. Půjdeme se podívat sem. Resistance. Resist na 1 damage. Můžeme klidně použít Algis. A je to. Tak navíc jsme si sebrali peníze, protože jsme z něj dostali ránu, že jo? To jsem pokazil. Když si to dáme, ale i v tom příštím, protože když začneme kolo, tak se nám nabije item vždycky o 1. Tak jako Bulma nemusím, toho jsme zrovna nemuseli mít, ale on je docela v pohodě. Umřel naštěstí. Tak, zničíme bobky. To bychom měli a jdeme na challengeovku, což jsou 3 sloty. To bychom asi mohli dát nějak dohromady. Tak. A je to bylo v pohodě. Ježišimaria, tak jsem dostal ráno nakonec od červíčka. Máme tady andělskou, takže se jdeme podívat do andělský. Tady je dobrý, že máme aspoň teda ty srdíčka, i když tady jsou 2, možná bude 3. No jsou tu 3 a tohle nemůžeme použít, protože nemáme klíče. Takže škoda. Škoda, andělský bedníčky jsme nemohli otevřít. Tak co bychom, mám se tady něco brát, asi ne, půjdeme dál. Jak dlouho vidím stream? Isaac i na achievementy, ano, dělám ho i na achievementy. Ahoj, a na loading, ok, cože? Jak dlouho vidíš stream? Stream vidím do 8 přibližně. Co budeš teď dělat? Koho chceš porazit? Tak teď asi Greed. Jo, to už tam píše, že jo? A málo je tady lidí, jo, to nevadí. Mně nevadí, že je tady málo lidí. Aspoň je klid. Zase na druhou stranu a můžu se věnovat i chatu. Ježišmarja. Tak jako Blood Rights. Damage za to, že se zraním. To asi to je výborně. Damage. A range. Co my to tady máme všechno? No nic moc teda.
Tak, tohle odbouchnem. A jenom pavouci, tebe taky odbouchnu, můžu zkusit tajný, různě. Nevíme, kde bude. Ale určitě někde. A, máme ji. Já jsem šel pro jistotu dál, ale 4 baterky, no, tak to se mě moc zrovna nevyplatí. Tak, jdeme na to. Teprve vycházející hvězda, dík. Jako ohledně streamů nepochybně jo. Jinak budu se snažit samozřejmě, abych streamoval fakt přesně takhle, jak jsem si řekl. Když to občas nevyjde, tak prostě se nedá nic dělat. Ale byl bych radši teda, kdyby to vycházelo. Což neznamená, že vždycky bude. Ale teďkom třeba v sobotu nebyl stream, protože jsem byl na For Fans. Takže jako akce jako takový, tak se do toho samozřejmě nemůžou počítat. Ježiš! Bože. Dobrý, už jenom choděj a plivou. To jsou poslední, aha, poslední vlna, no jo, 8. Tak, máme tady nějaký peníze, jdem se podívat nahoru teda, a tady je teda úplný nic, takže budeme bombičkovat. Tohle nechci, ale X-Ray Vision, na co? Si vždycky, když tak dojedem, že jo, ale tohle si vezmem, damage, range up. Blue map, nepotřebujeme, klíček, nepotřebujeme. A tohle si můžeme klidně vzít, Roid Rage, máme spawn, jsme rychlí jako prase. Hematematisis, no hrozná věc prostě, já to nikdy neumím ani vyslovit. Hematematisis, nebo tak nějak. Pojďte se po mně střelit, ježiši. Hele, radši plivej mouchy, jo, děkuju. Mnohem jednodušší pro mě pak. A je. Dobrý, naštěstí se vrátil jakž takž do své předchozí polohy. Hlavně neskákej, prosím tě, jestli tě můžu poprosit. Protože skákání je dost prasárna u tebe. Protože střílíš i šutry potom, když dopadneš, a to se mně fakt nelíbí. Ale tyhle ty paní, ty si klidně můžeš střílet v podstatě. Protože si je zabije stejně sám. Tak, šup. Brownie. Vím, že bude jenom jeden teda. Nebude víc. Vypadá to, že je jenom jeden teda. A nějaký přinaprdlej teda. A je. Už je to tady, už se po mně střílí. Ale je dobrý, že on se může sám i poiznout. Dobrý. A už z něj bude jenom dingle. Který teda je mnohem jednodušší. Je to úplně ten samý dingle, jenom prostě střílí jiný projektily a může poiznovat. Tak šup, srdíčka, a tady už asi nebudeme teda nic kupovat, můžeme Torphodo, to je Tears. A Halo, to asi už mít nebudeme, ale nevadí. Tak. Takže kdy bude přesně vyhlášení soutěži o VIP kartu? Hele, přesně nevím, teď se na to půjdu podívat. Jesus. Ne, Jijuju, cože jaký Jijuju pro boha. Explosive shoty. Vezmeme sticky bombshell. A pentagram. To je docela hezký. Pentagram je výborná věc. Zase damage. S tím, že teďko mám ještě explozivou, který se může přilepit na tu potvoru a pak bouchnout. Tak, co my to tady máme pěknýho? No. Shift z E, díky za follow. Díky. Tak, tebe ještě odbouchnem. Tak, 2 penízky a ještě vás odbouchnem, já vás nechci ani vidět. Bombičky, klíček, klíček, dobře no. Radolamer, díky za follow.
Jesus Juice. To je tam divnýho. Jsem to řekl dobře. Tomu nerozumíte. Hele, bum. On je to au, naštěstí je docela dost vidět teda. Jako když to na něm je. Na té potvoře. Jsou 2 bombičky přímo na něm. Dobrý, už ne. Už to bouchlo. Bouchnul, super. Tak nejdřív teda, bych tam chtěl zabít tyhle ty mrchy. Dobrý, ty už zemřou. Teď tohle. Musel jsem, dostal bych ránu tak jako tak. Ježiši. Tak, dobrý, je to. Už stačí jenom hybat. Tak, nějaký prachy jsme dostali, ale tady z toho se mi nic vzít teda nechce, takže já to odbouchnu. Pyžamko, další životy, taky nechci, děkuji. Klíče, nechci, děkuji. Nechci. Minimáš, taky ne. No tak, a ještě jsem do toho dal penízek, blbec. A tohle si vezmu rád, Blue Cap. Tak, teď si vezmu tohle. Šup, pojďme zadarmo. Ten store credit je výborná věc. Speed, chaos. Vezmeme si rychlost. Tak, a je to. Použijeme knížku a jdeme na to. Zrovna vběh na mě, no tak to je ošklivý. Ej! Plus velký gurďas ještě. To by nestačilo, že je tady junior. Dobrý, tak ten zemřel. Dobrý, a je mrtev. Tak šup. Monstráci. To je podvod. Na nich se to nemůže, na nich se to nepřilepí, jo. Na mouchy jo, ale na ně ne. Jo, přilepí, ale jenom když vyskočí, tak se to zruší. To je teda pěkný od něj. Co? Už by mohl zemřít, ne? Jo, teď by mohl už. To se vyskočí. Jakmile vyskočí, tak prostě smůla. Bum, bum. Andělská, kde máme penízky. Tak si je vezmeme, tohle odbouchnem, můžou tam být srdíčka, a hele jedno. A nic, anděla zabíjet nebudem. Tak, vezmeme si chaos. Může tam být absolutně cokoliv teďkonc. A bombičkujem. No, tak si vezmeme martyr. Damage. To se bouchnou pěkně, no. Ježiš, mám to skytal jeden navíc. Tak, dobrý. Co tady máme? Od mašumy nejlepší předmět, pak to solí šponic. Formulare, ahoj, indie hry, tak budou obden. Bombičky, best friends forever. Neníč ty ohně hlavně, jo, Fime, protože to se můžou zabíjet ty potvory, to je sice pravda, ale... Jo, už koukám, že to dropuje trošku. Jo. Já nechápu proč. Tak jsem to ještě snížil, tak uvidíme, jestli to bude mít na to nějaký vliv. Nebo proč to jde vůbec takhle blbě. Jako vážně nevím, já tady teda toho víc povypínám. Tak, snad. Bože, ty vado. Mám rakašel. Modrý srdíčka, další životy, ale nedej se obnovovat.
Luxusní itemy a staty, nepokaz to. Já vím, a myslím, že ono tohleto se moc pokazit ani nedá. Musel být fakt hodně křivej, teda jako hodně chytrej. Ježiši Maria, no, ale ne, když teda zrovna tady jsou tyhle červený debilové, jako. Fakt dost blbý, jako. Dobrý, on zemře. Bum! Ježiš. A bum. Aspoň dostal ránu. A tamhle. Už bouchnul naštěstí. Ježiši. Ještě. Dostal zrovna explosku, takže zemře 100%. I kdyby nechtěl. Tak, jdeme asi rovnou na bose. Co to je za blba? Ježiš, to je tenhle hovát. Když na mě nehodí Brimstone, což ani nestih teda, tak... Ale ne. Jsou dva určitě, že jo? Ne, jenom jeden. Aha. Proč by ne? Ježiši. Ještě jsem utek teda. To bylo fakt ochlup teda. Tam je tady konkvestáka. Zemřeli, máme tady další andělskou a máme tady bílé srdce. Tak jo. Tak, máme tady andílka. Ještě jsem utek. Bylo to teda jen tak. Trefil mě. Ale už umře. Tak. Máme tady key piece, že jo, takže tady vidíte, že opravdu dostáváme fakt jenom ty klíče. Tak, co tady máme? Dead Cat, mlíko, Rosary Bead. Nic extra teda. Jako Dead Cat je dobrý, ale teď se nám nevyplatí ho brát absolutně, takže... Infamy, určitě. Vezmeme si Fate. Můžeme lítat. Dostali jsme srdíčko. Protože se nám přidal další bílý Dry Baby tam je. Parasite, pěkný věci, Body. No. Tak co tady máme ještě? Kofeinovou pilulku, to už je asi tak jakoby skoro jediný. Co ještě bych možná chtěl? 6, tak dělej ale. Hagaláš. Můžeme použít, zničíme tady ty šutry, co byly. Tower. To asi nebudeme používat. Stigmata damage health up, tak to se povedlo moc pěkně popravdě. A pokračujeme. Tak nic, jdeme dál. Film stojím před domem, jestli mě nevidíš. Neviditelný flash. Dobře, tak asi ti funguje, protože já se tam fakt nebudu dívat. Když máš neviditelný plášť, tak to nemá přece smysl. Jo, korunka. Korunka je celkem dobrá věc, respektive to je diamant. Si vezmem. A to je, dokud nedostaneme ránu, tak máme dvojnásobnou damage, takže to je docela dobrý. Tak, šupneme to tam, knížka a jdeme na to. Shopkeepři. Jau. Ježiš, a je z ní bobek. A je, zase packy, tak pojď. Pavouci, tak, co tady máme dál, ježiš, zase.
Ejda. Tak to bylo jen tak. Pěkný mouchy to byly. Povedlo se to teda. Jen tak, ale povedlo. Šup, bum. Tak, tady ještě bombička. Super, zalezem, schválně, už tady nic není. Koupíme si Crown of Life, vidíte, že střílíme diamanty. A půjdeme asi už rovnou dalej. Nevím teda, jestli úplně ty diamanty fungují s knížkou, ale diamanty to nebyly. Tak. Ještě to odbouchlo. Ježišmarja. Že by mi to šlo, to se říct nedá. Dobrý. Tak, challengeovku určitě asi se nepokusíme. Budeme tady prostě pojedeme v klidu. Tak, šup. Přes mikrofon na mě. Můžu ho dát klidně níž. S tím problém asi nebude. Lepší? Já myslím si, že jo. Tak, knížku používat teda nebudeme, jak jsem říkal, to si necháme určitě na velkogrída. Tak, dobrý, to si necháme takhle. Fuj. Tak, knížka, strength. A zabijíme. Tak, teď si na ní musím dávat pozor, protože když půjdu k němu, tak můžu bouchnout. To já nechci. Ha, jsem ti to vzal, viď? Ty potvora. Tak, už to tady dělá nějaký různý hariky. Ale jo, docela mu dáváme. Tak srdíčka, no, tak s tím asi nic neudělám, na to nemám zase dostatečnou damage. I když bych teda vlastně jako teoreticky mít měl, ale bohužel. Teď nás zachraňuje dost to explozivo. Ježišmarja, a to je přesně to, co je takový kontraproduktivní. To je právě, že když vystřelím hodně těch vybuchujících, tak mě můžou zabít velmi jednoduše. Jau. Je z nich aspoň bobek. Au. Tak, tady to různě povybuchovalo taky. Dobrý, já myslím, že to ale asi dáme. Mají dost života. Tak. Nedám ti prostě tu 5 korunu, ty ksichte hnusnej. Nic nebude. Protože kdyby si ji chtěl vzít, tak to by bylo pěkně blbý, protože by se zase nabufovala healnu. Tak a je to. Tak
Myslím si, že teď tam dáme dost málo penízků, typu tak 4. A co vy? No, ty čtverečky tam jsou kvůli tomu, že jsem snížil tu kvalitu, protože jste říkali, že jo, že prostě se vám to seká, takže jako už nevím, co jinýho mám dělat. Jo, takže asi tak. Takže šup, říkejte kolik tam toho nastrkáme. Máme 20% šance na to, že se rozbije, takže jeden. No, já bych taky tak nějak tipnul. Tipnul bych to podobně. No, 36, to je hezký, 53, tak to tam nedám ani náhodou. Nebo ani 50 bych tam nedal, nedal bych tam ani nic podobného. 2, 5, 22, tak vidíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak nejblíž byl kdo? Govar. Govar byl nejblíž, ten říkal 9, ale nastrkali jsme jich tam 10. Super, tak jo. Takže. Teď co udělám, tak já už vidím, že nezvládnem asi ty donaty na tu další hru. Takže teď co uděláme, tak já vypnu Rebirth. Hoho, hustý, co? Vezmu sebe a trošku to zvětším. Tak, a je to. Trošku na křivo koukám, ale to super, no, takhle třeba. Tak, a teď teda budu vyhlašovat ty donatory. Takže se na to můžu rovnou podívat asi i. Tak, pustíme si to. Tady Johnny. Ahoj Johnny. Pěkný obraz za mnou. Jaký obraz? Obraz. Obraz za mnou? Jaký je obraz? Nevím stále, jaký je obraz. Asi nepotřebuji vidět. Tak, každopádně dáme si teda donationy. A koukneme se na to, kdo dneska donatoval. Plus. Počkat, takže dneska. Dneska jsou to tyhle. No, tak moc není. Takže kdo je ve slosování, tak je Fekální vůz, Raster, After Death, zase Fekální vůz, Venza a Fekální vůz. Mám tady 2 tyhle kupony, který mi darovalo Key4U, takže můžu je v pohodě rozdat někomu. Jsou tam náhodný Steam hry a musíte jít teda na Key4U, tam si koupit náhodný Steam klíč a tam dáte právě ten promokód a máte to všechno zdarma. Takže myslím si, že to není špatný. Ano, je to plakáty na těch dveřích. Tady mám nějaký bordel, to je o to udělal, asi bych si typnul, no to je jedno. Tak, výborně. Takže uděláme to následujícím způsobem. Já tady jdu na random. Random.org. Hodím tady zase snímání okna, to určitě půjde. Jo, snímá se ale tohle, takže tohle klidně můžu si vypnout. Tak. Šup. Snímání okna teda nechcem. A já tady ještě dám teda rychle snímat ten random. Abyste neřekli, že jsem úplně šmejt, ale jenom trošku. Tak. Snímat okno. Děkuji. Šup. Klidně to tam nechám takhle. O nic to opravdu nejde. Tak. A ty donatory možná ještě bych mohl dát. To si myslím, že by taky nemuselo být zlý. To mi zase někam zmizelo, ach jo. Tady je ten dashboard, super. Tak, tady to vidíte, počkat, trošku možná asi zvětším jenom. Tak a jsou to tady odsud až tady nahoru. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Jo. S tím, že možná Fekální vůz jako bude jenom za jednoho. Takže 1, 2, 3, 4. Jsou tady 4 lidi, takže jdeme na to. Takže 1 až 4 a jdeme na to. Generate a 1, takže Fekální vůz mi napíše, jestli je tady vůbec. Protože pokud tady je, tak mu to můžu ten jeden kód teda dát. A další, kdo bude,
tak je... Zase jednička, to už ne. Zase, no tak. 3. Tak je 3, což je 1, 2 a 3, což je After Dead. Tak fekální vůz, to je super, já ti napíšu soukromou zprávu na Twitch. Takže se tam když tak podívej, jestli to bude správně. A jinak After Dead, jestli tady je, tak ať se mi ozve. Tak, super, takhle. Whisper, už to tady je. Tak, ale koukám, že to asi otevřu normálně v novém. Tak webku nechat. Webku, zapni tu webku. Tak, Night Goal, tady toho je hrozně moc. Tak, snímání okna, nepotřebujeme už ani tohle. Můžeme klidně vypnout. A fekální vůz tady tedy je. Což znamená, že já mu teda napíšu. Já to klidně zvětším zatím, ale je to úplně fuk, že jo, jak to bude. Tak, utnem, šup. Tak, máme to tady, takže fekální vůz tady. Tak, dobrý, a teď ještě After Death, jestli tady je. Je tady After Death? Bylo by to super, ale nevím, jestli tady teda člověk bude, vidíme každopádně. To jo, je tady sice podle viewer listu, ale nevím, jestli tady je jako normálně, abych mu to mohl předat, že jo, protože já potřebuji na něj respond. Potřebuji vědět, jestli jo, nebo ne. Tak. A tady ještě teda píšu to fekálníkovi. Aby mohl si teda vyzvednout tu hru. Tak, máš to tam. Takže ten už nefunguje. Ten už nefunguje, abych věděl právě. Napsal jsem to dobře. Vypadá to, že jo. No, tam jde o to, že dětem v domově, ne, jestli je tady podle viewer listu, tak já mu to tam hodím. Tak. Já se musím se podívat, jak to bylo. Tak, After Dead. To bylo už ne. Ale mi se tady neukazuje. Danos, díky za follow. Díky moc. Ale After Dead jako takovej tady není. Nebo víš co, hele, já to udělám následujícím způsobem, já ti to pošlu na e-mail, jo, hele. To si myslím asi, že bude asi nejjednodušší. Takže já zalezu na svůj odpadní e-mail a tam tu ti to pošlu. Tak, ale já nevím, jak to tady je. Já už si nepamatuju, myslím, že takhle. Jo, je to správně. Tak, nová zpráva, e-mail tomuhle, předmět, klíč na random Steam hru. Tak, jinak tyhle ty hry tak jsou od Key4U, takže musíte si to koupit na Key4U. Anti-SK, díky za follow, tak si to musíte jít na Key4U. Prosím, velikost zprávy, teď tam mám napsáno pár věc. Teď mě napadl nápad pro střeno, cože, co? Ládíku, prosím tě, neříkej mi Lukáši, ty vado. Ach jo, potvora. Tak. Dáš si do košíku random Steamky. A...
Tak, jdeme na to. Už mu to tam píšu. Tak, odeslat. Proč ne? Mám přeplněnou schránku, no tady to jsou teda hrozný hovadiny, koukám jako, ale je fakt, že dlouho jsem tady nic. Google TV, díky moc. Jaká je tvoje cílová věková skupina? Kdo chce? Jako já nevím jinak. Kdo? Tak. Zase to tam musím obsat, protože ty vano prostě. Tak, pro jistotu. Cože, jak velikost zprávy, co to je zase za hovadinu? Bože, já tady nemám nic. Nic tu nemám. Nic. Jak mám mít přeplněnou schránku, když tady nic není? To je prostě za blbost. Nechce se mi to psát znova. Ale musím. Ach jo. Tohle to jsou SteelSeriesky. Ještě tamhle mám Sennheisery. Ne, to není o tom, že já neumím odesílat e-maily, to je o tom, že Seznam je úplný idiot v tomhle tom. Takže asi tak. Tak, už to tam píšu po třetí, ty vado, to je prostě úplně fakt. BDSO, ne BDSM, naštěstí. O6. Tak, dobrý. Šup. E-mail byl odeslán, tak jo, takže hry jsem teda rozdal a máme nějakých 12 minut na konec streamu, takže jestli chce, tak si můžeme jen tak povídat, nebo prostě fakt jako netuším, no, protože jedná se o to, že já ještě mám večer nějakou věc. Můžeš na YouTube nadávat, ty nikdy moc nenadáváš, nebo my nejsme malí, o to nejde, tam jde o to, že prostě já nechci, abych nadával. Takže, jestli chcete, tak já ještě udělám jednu věc, já vám teda ukážu Ouděse. Ještě momentík a pro něj teda dojdu. Že chvíli vydržte. No jo, to víš, jo, no. Pojď. Tak. Je. Tak. Tohle dáme nějaké do čudu, viď? Tak, máme tady Odíha. Viď? Jo. Tak. Vedle v místnosti, tak tam je momentálně má tam mamka ložnici. The Sims 3, hele, já vůbec nevím. A nezbudil jsem ho, byl venku. Takže, asi tak. Jo, ty jsi si krknul. Krkánek. Grafika webky, co s tím zase je, pro boha? To za to bohužel já nemůžu, můžu za to bohužel blbý internet, který tady být nemůže. Takže sorry, ale... Richie Arts, díky za follow. Tak, no jo, to víš, jo, volízej mě pořádně, no. Vyšel. Takže, chtěli jste vidět Ouděse, tak on tady takový pospává trošku, mi přijde. Spíš mě oblizuje teda potvora. Tak jo, takže já myslím, že už asi budeme končit, že to nemusíme protahovat dalších 10 minut. Já vám moc krát děkuji, že jste tady byli. A... follow neukazuje, protože to mám teď momentálně vyplý. Zřetost, jako to.
Upload mám 200 kg za vteřinu. Wow, hustý outučko FTV. Takže asi tak. Můžeme mít jenom telefonní linku, což je úplně na nic. Jo, takže vy se divíte, že když já chci upload, že když si to dám na 500, tak prostě mi to nejede. Jo, to je jednoduchý. Tak jo, takže já vám moc krát děkuju, uvidíme se zase ve čtvrtek. Bude tady, jo, Ježišmarja, ty koukáš, vy teda. Tak jo, takže jak jsem říkal, uvidíme se ve čtvrtek a ve čtvrtek budou zase 2 hry a pokud se zase překročí, pokud by se překročil ten donate, takže já dám třeba 2 kila, ne 500, tak dám další hru, budou 3. A ještě jednou bych se chtěl poděkovat Key4U za hry, který můžem. Jo, tak co, Oudíku? Tak chceš něco říct? Co? Chceš něco říct? Ne, ty už se chceš jít zase žrát, viď, že jo? No jo, tak to je super. Tak jo, takže já vám moc krát děkuju, mějte se hezky, uvidíme se buď to na Lukáš Hanosek, díky za follow, díky moc. A uvidíme se teda ve čtvrtek na streamu tady, a nebo se uvidíme na YouTube. Mějte se pěkně a ahoj.